Dobrý den. Zavolejte mi vedoucího, prosím. Ano. Tenhle váš svetr se úplně srazil. A jak jste ho prala? V mém obvyklém prášku. Ale my na všechno jemné prádlo doporučujeme k správnému programu a teplotě. Nový Mohair Plus. Už po jednom vyprání v běžném prášku se může váš svetr takto srazit. Díky šetrnému složení a vyváženému pH Mohair Plus pomáhá nadměrnému srážení zabránit. A ještě něco. Nový Mohair Plus. Jistota pro každé jemné prádlo. Schváleno Mezinárodním vlnařským sekretariátem.